Nazdar lidi, jsou tady další bubliny, já jsem Lenny a dneska nás čeká druhý díl série Spider-Man Deadpool s podtitulem Bokovky. I když mělo by se to asi spíš jmenovat výplňovky, protože ta dvojka absolutně kašle na nějaký hlavní příběh, jako tomu bylo v prvnímu dílu, že tam Joe Kelly nastartoval právě tu výbornou dynamiku mezi Spider-Manem a Deadpoolem, ten vztah se v té knížce vyvíjel a obě ty postavy měly jako velkou hloubku a pracovalo se s nima. Ta dvojka na to všechno úplně kašle, je tady soubor jednosešitových příběhů, kdy každý píše a kreslí někdo úplně jiný. A připomíná to třeba spíš simpsonovský komiks, kdy se tam objeví, nebo kdy vlastně scénarista vezme Spider-Mana s Deadpoolem a hodí je do nějaké zběsilé situace, oni tam tak pobíhají a trousí hlášky a to je všechno. Co mě na tom docela vadilo, tak jak má každý číslo jinýho autora, tak se v každém čísle vlastně mění humor. Někdo střílí hlášky jak na běžícím pásu, někdo... No vlastně všichni střílejí hlášky jak na běžícím pásu, ale prostě liší se, jakým stylem je ten Deadpool zrovna podává. Někde se snaží být jako takový vyloženě trapnej, někde třeba strousí zase narážky na zbytek Marvel univerza. Ale co mě štovalo trošku víc, že se v každém čísle i mění ta dynamika toho vztahu Spider-Mana s Deadpoolem. Jo, kdy v některých těch sešitech je Spider-Man spíš jako za takovýho blbečka, který sekunduje Deadpoolovi, v některých číslech jsou si tak jako vyrovnaní. A prostě chybí tam ta krása toho prvního dílu. Jako co se týče těch příběhů, těžko hodnotit. Jako každému sedne něco jiného. Za mě tady byly vyložené trapnosti, kdy v prvním sešitě vyráží Deadpool do Hollywoodu, kdy se o něm začne natáčet film a je tam fakt jako úplně trapná, myslím si, že záměrně trapná zápletka, kdy se ho snaží zničit lososový kaskadér a ten příběh je fakt jako úplně debilní, ale má výborný vtipy. Jo? Tady jsem se několikrát zasmál, protože si to utahuje z filmových adaptací, utahuje si to z těch různých marveláckých hrdinů. Takže taková jako průměrná věc. K těm lepším bych pak ještě označil sešit Garyho Dagna, což je člověk, který Deadpoola umí psát, že jo? To je ten, který píše tu hlavní Deadpoolovou sérii, která vychází u krve. Tak ten se mě četl asi nejlíp. Tady a je to zase jedno z těch jeho archivních čísel. Jak vždycky v Deadpoolovi vytáhne nám sešit z 80. z 90. tak tady má to stejný. Máme tady 60-kový komiks opět kreslený tím 60-kovým stylem, kde se poprvé setkává Spider-Man s Deadpoolem a řeší volby a pokus zdiskreditovat nějakého jako levicového politického kandidáta. A je to dobrá bžunda, ten je taky jako docela záměrně trapnej a utahuje si z těch různých dobových kliše, takže tady jsem se pobavil. A ještě který příběh mi přišel hodně fajn, tak to byl vánoční speciál, kdy se tam objeví jistá postava, která má spojení s Vánocema a začne demolovat město a Spider-Man s Deadpoolem ho musí zastavit. Tak tady se taky objevilo několik vtípků a ten příběh má docela hlavu a patu a vánoční speciály celkově bývají bizarní, takže to tak jako sedí tady do téhleté tradice. Kdybych měl zhrnout ty slabší, tak asi nejhorší z celé knížky mi přišel ten závěrečný a nejdelší příběh ze speciálu Monsters Unleashed, česky Monstra utržená ze řetězu, což byla událost, kdy se po světě objevily různý příšery a marvelovští hrdinové s nima bojovali. A tady Spider-Man s Deadpoolem se ocitnou v Kanadě, máme tam nějakou dívčí školu, kde jsou čarodějky, které vyvolávají příšery, a jedno to monstrum se tam ocitne, začne demolovat město. A nevím, tady mě nesedla ani ta zápletka, která je fakt jako zbytečně natáhlá, vtipy mi tady přišly trapný, Deadpoolovy hlášky se vůbec jako nějak nechytaly. Tady jsem se tím docela jako přetrpěl. A pak ještě jako hodně podivný číslo byl speciál, kde se objevuje Penn and Teller, což je kouzelnická dvojice z Las Vegas a tady, že jo, hlavní problém, český čtenář nezná Penna a Tellera. A hlavně scénáristou je jeden kouzelník z téhleté dvojice a protože má veliké ego, tak si tuto dvojici napsal do toho příběhu, je to o tom, jak se s nima Spider-Man s Deadpoolem potkávají, jak si prohodí role, takže Spider-Man je s jedním tím kouzelníkem, Deadpool je s tím druhým, zažívají zase různý dobrodružství, když tam jsou oživlý tarotový karty a taky tady ten jeho humor, když bourá čtvrtou stěnu a když z toho komiksu furt jako na vás křičí Penn and Teller jsou nejlepší, Penn and Teller jsou nejlepší, tak... To na mě úplně jako nezanechalo ideální dojem a nemám potřebu si tady tyhle ty dva nějak jako googlit a něco si k ním hledat.
Máme tady i hromadu kreslířů, kdy nejvíce mě z celé knížky líbil Todd Nauk, který dělal ten vánoční komiks, takový ten nejklasičtější mainstream, takže akční scény i ty postavy vypadají skvěle, když potřebuje, tak si tam kreslí detaily, kreslí pozadí a strašně krásně se na to koukalo a četlo. Zas mě moc neseděla kresba u toho příběhu s těma monstrama, která je taková víc indie, úplně jako akční rubačce se mně nehodila, je taková temnější a tomu kreslíři úplně ty superhrdinové podle mě nesedí. Ostatní kreslíři jsou úplně OK a OK je asi slovo, který mě tak jako nejlíp vystihuje tuhle tu knížku. No, oproti prvnímu dílu je to propad dolů. Je to asi nejslabší z Deadpoolů, který ho tady vydali krváci. Prostě nemá to hlavní příběh, je to jenom sbírka vtipů a hlášek, který jsou naroubovaný vždycky na nějakou jako fakt bláznivou zápletku. Kdy pár z nich je dobrých, pár z nich je blbých. Párkrát jsem se u té knížky zasmál, ale strašně to kolísá, strašně záleží, jak vám sedne, který autor. A posuďte sami, jako pokud vás baví třeba Goon a pokud jste mladší čtenáři, myslím si, že tohleto si užijete. Pokud vás naopak na Deadpoolovi třeba baví ta deprese a ten jeho charakterový vývoj, tak nic z toho tady nenajdete. Tohle je prostě čirý hláškaření. Měl jsem pocit, že spousta těch autorů vlastně zná Deadpoola jenom z filmu a berou ho jako 100% hláškaře a magora, nic moc o té postavě neví. Toť z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit zase příště. Dejte odběr a komiksu zdar. Yeah.